Was sagt mein Avalon Schar? Wrocna po ti da sam Schar. Andioch tuni, wo Rajbo chak mi strehovin Newhaslat. Hashemanar frek ahva. Ahvarek a hrk. Vítam vás v koruně andělu hvězdného Avalonu. Tiorová jen daje se Jamša. A mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole, abychom se spolu podívali do energie nadcházejícího týdne. A to od 27. září. Teda, se mi tady rozsypaly skoro všechny karty, tak moment. Tak. A já asi vezmu ty, který spadly mi teď chodí. Tak, vezmu je po pořadě. To jsou asi karty potřebné k nějaké změně. Mi tak chodí. Tak, první karta, mapa. Druhá karta, soucit. Třetí karta, plot. Čtvrtá karta, porada. Pátá karta, nit osudu. Šestá karta, pomocná ruka. Sedmá karta, splněný sen. A osmá, konzílium. Tak, já se tady na ty kartičky naladím. Budu je mít tady takhle před sebou rozrovnané. Asi si je dám takhle trošičku dál, abych na ně nekoukal přes mikrofon. Teda to je karet pro dnešní. A pro tento týden nebo pro dnešní den. No. A to, co mě tam hodně pinklo, jsou dvě karty. Porada a konzílium. Porada někdy v polovině, vlastně jako čtvrtá a jako poslední konzílium. Skoro to vypadá, jako kdybyste byli v nějakém procesu rozhodování, jako kdyby o něco šlo a potřebovali jste radu, protože nevíte. Možná nevíte, jak postupovat v nějaké záležitosti. A konzílium je pak vlastně jako nakonec, jakože nad vaším výsledkem se sejde konzílium, které něco hodnotí, něco korunuje, anebo pasuje, a nebo schvaluje, ještě chodí. Dobré je, že konzíliu předchází splněný sen. Je to jako kdybyste si splnili sen a předtím je pomocná ruka. Někdo vám ten sen může pomoci zrealizovat. Nit osudu vás k tomu člověku dovede a předchází mu tomu ta porada. To znamená, vy se nejdřív s někým poradíte a to vás po nitce osudu dovede k tomu, že vám nakonec ten někdo pomůže splnit ten váš sen. Předchází té poradě plot, jakýsi zárodek, jenže plot, jak už víme z nespočetně výkladů, je karta pozření, že úplně se pozře původní plán a teprve z toho vzchází ten plot, jakože musí se rozpustit všechny mé očekávání, všechny mé touhy, všechny mé přání. Takže vlastně plot je nějaký čistý zárodek, nad kterým se vlastně radím. Možná to někomu předestřu, tu složitost své situace. Možná, že ten někdo mě vlastně dovede k tomu, jsem ještě zalepený a ospalý, možná mě dovede k tomu, že tohle není důležitý, tamto není důležitý. Tomu předchází soucit a mapa. Mapa, podle které chci jít, soucit,
Ha, jakoby spíš kvalita. Jakože mám soucit sám se sebou. Já následuju cestu, svoji vlastní cestu, protože mám soucit sám se sebou. Možná mi někdo nevěří. Možná mi nikdo nevěří, že jsou všichni okolo mě nabroušení, že speciálně vůči mně jsou všichni v opozici, že speciálně vůči mně jsou všichni podezřívaví. Mám soucit sám se sebou? Proto následuji to, co mi říká mapa. Proto ze soucitu k sobě rozpouštím svůj starý svět, viz karta plot, a tím sám sebe vlastně léčím. Možná mi chvilinku dá, než se k někomu protlačím do přízně, možná mi chvilinku dá, než se začnu v té věci orientovat. A možná taky bude chtít mít tu důvěru v ten proces, anebo nevědomost. Budu jak ten plaváček, který plave v té ošatce po řece a já nevím, jak to dopadne. Třeba se s tou ošatkou potopím. Ale podle těch karet. Plaváčka taky někdo vytáhl z vody. Podle těch karet. Po niti osudu, kde toho plaváčka máme, přichází ta pomocná ruka, která toho plaváčka vytáhne. A zajímavé je, že se nám vlastně pomocnou rukou otevírá cesta do fantazie. Fantazie jak v pomocné ruce, tak v následující kartě splněného snu. Je to jako cesta do fantazie. Pardon. Tak. No, konzilium mi chodí, že je vlastně ještě jako kdyby, ne úplně výsledek. Konzilium vlastně je jakýsi dohled, jo, že vlastně si žádám o radu dál. Jsou tam věci, které nevím. A tak pokračuje moje cesta. Dobré je, že vlastně ten nadcházející týden je vyvedením z pouště. První karta, mapa, uprostřed poušť. A ta poušť, jako kdyby byla i v té nadcházející kartě, jo, ve věmu, v prostředku, ta žlutá barva. Takže je možné, že to zvědomění si toho, té kvality, jsem na poušti, jsem v poušti jakoby své duše, možná, že už není co zachránit, a možná není co obnovit, možná to je vlastně ten důvod, proč já něco opouštím. Proč vlastně jdu nějakým novým směrem. A můžu si dovolit, chodí mi, takové jako hořekování, protože to máme i u té karty porada. Jo? Můžu si dovolit, když se jdu radit, nevědět. Nemusím předstírat, že jsem nad věcí. Můžu konstatovat, no tohle to se mi moc nepovedlo, myslel jsem si, že to bude jinak. No a situace se nevyvinula, necítím se tady dobře. Můžu být v téhle energii, když se jdu radit. Nemusím být nad věcí. Možná to bude i ten důvod, proč mi nakonec ten druhý jako pomůže. Že bude cítit, jo, to je opravdový. Aha. Úplně mi teď chodí se stišit. Řečeno bylo dost. A chce se mi říct Ahrakrek, Ahvarek, Hašamanarv. Vahílanasan. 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 Já to cítím jako takové odpuštění tomu, co je. Všechno je v pořádku. A Jelena, všechno je v pořádku. A Jelena, všechno je v pořádku. Vzpomínky na pravěk.
poslední kartě vedou k tomu, že abych mohl vzpomínat na pravěk, potřebuji dělat určité kroky. Potřebuju členit svůj život. Potřebuju jasné řezy. Jasné body, které značí tu cestu. Záchytné body, body obnovy, řekněme, ale tady ne ve smyslu vracení se do minulosti, spíš pro kontakt s minulostí, proto uvědomovat si svůj proces v čase. Protlačit se do přízně může být někdy těžké. Ale chodí mi, že je to teď potřeba. Že to není něco, pro co byste se měli teď stydět, nebo že teď to je o vás, o půdu sebezáchovy, že se to týká první čakry, mi chodí. První čakra, půd, přežít. Chuť žít. A já se potřebuji protlačit do přízně právě z toho půdu sebezáchovy. A to je omluvitelné. To je omluvitelné a to je akceptovatelné, přijatelné, čisté. Jako kdy jindy se můžu chtít protlačit do přízně, kdy jindy to bude čisté, než tehdy, když je to skutečně potřeba. Všechno jste možná zvládali sami. Možná, že jste vycházeli z rad, které jste se doslechli, ale teď potřebujete nějakou konkrétní radu. Možná, že ono protlačení se do přízně je vlastně, tak jak je to v angličtině přiložené, zcela jinak. Pressure of circumstances je tlak okolností. Mě vlastně vede tlak okolností k tomu, abych to udělal, to učinil. A to je čisté. Vahilanasan. Tady to nechám a chodí mi sdílet, že tento týden se mi poprvé stalo, nebo jsem si spíš tak jako uvědomil, že anděle hvězdného Avalonu, konkrétně ten Endralon, tak jak jsem ho sepisoval, začíná nést ovoce jakoby v mém životě. A teď mi nechápejte špatně, to není jako, že bych něco získal v Nějškově. A spíš naopak, ale to, ten druh uvědomění Regihente, že něco mám ve svém srdci a každý má něco ve svém srdci, mě skutečně až jako zarazilo, že jsem si do té doby nemyslel, že bych si myslel, že někdo nemá něco ve svém srdci, to, co má. Možná to zní zmateně, ale pokud někdy potom později objevíte kouzlo Endralonu tak jako já, tak možná budete překvapeni stejně jako já. Jak se ještě můžou změnit úhly pohledu? Pouze tím, že akceptuji, že každý má ve svém srdci to, co má. Nic, co by neměl ve svém srdci, nemůže mít. Tak. Já jsem teď ve fázi, kdy se hodlám pouštět své minulosti, své přítomnosti, možná spíš takhle. A jsem teď v bodě, asi jak to teď vlastně řekly karty, a
a musím říct, že se mi z toho třesou kolínka. Jsem zvědavý, jak se má situace v nadcházejících dnech rozvine, jak se posune. Musím říct, že to nevnímám u sebe jako takový útěk od toho, co je. Spíš, že mám teď různé možnosti a obě jsou si rovnocené zůstat anebo jít dál, řekněme to takhle. Ono zůstat pro mě představuje energii být produktivní a ono jít dál mně přijde jako taková evoluce mého života s tím, že přinese nové věci a chodíme, že v tom druhém případě to bude i vlastně určitá ochrana pro mě. Zjistil jsem, že potřebuju se cítit jako v bezpečí. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, co vnímáte, co vnímáte, co teď vnímáte, co je pro vás teď to, co potřebujete nějakým způsobem uchopit. Možná, že jsou to jenom nějaké nespecifické energie. Možná ještě nejsou pojmenované. Zkuste mi do komentářů napsat to, co se uvnitř vás rodí, možná jaká touha. Zkuste ji pojmenovat. A to, co vnímáte, tím mám na mysli, jaké pohyby duše vnímáte. Kam vás to táhne třeba? Jestli je nějaká činnost, která vás zajímá, nebo místo, které vás volá. Třeba v tom najdu pro sebe nějakou inspiraci. A já mám před sebou víceméně moře. A nevím, kam pluji a mám tu důvěru, že dopluji. Třeba to máte podobně. Kdo ví? Jo. Tak jo, budu se těšit na cestě do fantazie spolu s vámi. No a zase příští týden. Rousno potýr dá se hamša. Vroucno potir dae seam sha Endralon shirimi Yuanna khahvair dae seam nahor rakarhi Pakaji nahora trh Pakaji yashmenkila trhahvair Latvira namik eihara mevi Endralon Pakaji yashahaza trh Endraloni mahantirst tva koshunkae mahviroksikayan rahmin mohvir songi ahvair maikun lat maikutsum klilat maikun lamin lat ahunios lat kashka mureni lat akarjelat ahvair valankere osiste štero late ahvaireishi Endralon rokvil Ahvairi shitae seam. Shteri kachmi. Shteri hanze hanze. Shteri henlo henlo. Kento sule rexoromuna jaksa bailontos havaranti karaman slovenoren horiontos hashamanarv ahvai aeshkir. Pak Endraloni regai hente. Vroucno potir dae seam shah.